Můžu si ještě vzít ty zbraně. Já jsem to tady neměl vyžraný. Tak. Co zahodím? Brokádu ne. Tohle je taková starší, tu asi zahodím. A vemu si. Co mi to dalo? Co je to za upičárnu tohleto? Taky nechci. No. To je ono. Tak a jdeme na to. Takový dojem, že mi nebudou ale stačit náboje. Někdo hodně dupe. Už dodupal, ale tohle by šlo odprásknout. Tak kde jste? Tamhle někdo. To je parchant. Někdo jde. A další. Oprčit, zrovna musím nabíjet. No a ty. Oni ke mně dolezou prostě. Tak musím vykuchat nejdřív ty tam, nebo nevím. Co zahodit? Co nepoužiju? Raketomet asi nepoužiju. Tou ho vykosím. Jde. A už mám prostě nula. Ach jo. To je fakt zábava tohleto. Co jsem si to zase vzal? Má docela hodně nábojů, to bych možná mohl místo třeba tohohle. Tak. Teďka vyžeru všechno. Tohle taky. Tohle. Tady to mám. Tohle mám taky, jadu. Se nemůžu běhat.
Tohle jsem ještě neměl nikdy. Nevím, jestli ho s ním skolím teda. Spíš bych řekl, že ne. Kdyby jsem nevylez, tak by to nějak šlo. Ale ne, on jsem vyšplhal. Já ho dostal. Půjde další, že jo? Tak, kde seš ty? Jdeš nebo jdeš? Tak, pojď. On jde další. Ještě někdo? Uf. Radši nabiju. Tak leží na sobě. Musím odkráglovat všechny ty ostatní. Tyhle ty velký asi už došly. Ten idiot tam bude skákat. Byl mrtvý. To není. Už mám zase brýle. Co to? To je něco chrochtalo. Tady. Tam něco bude, no. Já nemám vestu. Tak musím opatrně. Já už to nechci hrát znovu. Au. Tamhle zase někdo skáče. Doskákal. No, to bych mohl zkusit odstřelit. Samozřejmě nejde. Takže se musím někam vydat. A to se mi ale vůbec nechce. Když tady je to rozbitý. No tak musím okolo, no. Zpátky se dostanu. Nedostanu. Abych potřeboval lékárny. Tak půjdu tudy, no. Nechte mě. Co ten chrochták, co tam byl? Někde.
Ne. Ježíš, on je tam zase ten velký. Skákavec. Ty jo, on mě zabije jak lamu. Ach jo, to je opičárna tohleto, ty jo, proč to vůbec hraju? Zabít asi ty obry, tohle na ně nefunguje. Tady to si požeru. Musím dělat 100krát, ještě to 100krát dělat budu. Tak. Kdyby to šlo udělat nějak takticky třeba. Ale ne. A kdybych se mohl vrátit. Přijde ten opičák. Vlastně, střílej si do mě. No. Ten chcípne. Nabiju si. Protože pak přijdou dva, došly by mi náboje. Už jdou.